Krásný den, vážení diváci. Dovolte, abych vás přivítal u našeho dalšího pořadu. Tentokrát s Pavlem Koumem. My dneska máme skvělé a vynikající téma. Pan Koum napsal skvělou knihu, můžu si to tak dovolit i říct, a budeme se bavit o cestě do duchovního srdce. Tak já vás vítám, krásný den. No, dobrý den, já se jmenuji Pavel Koum a zdravím všechny posluchače internetové televize Cesty k sobě. Tento krásný název jednoznačně krásně ukazuje tu duchovní cestu všech bytostí tady na zemi, že to je skutečně cesta do duchovního srdce, kde máme všichni nakonec po splynutí s Bohem spočinout. Já bych jenom řekl takovou krátkou věc. Mně se před 44 lety, což je teda takový zajímavý datum, stal úraz, kdy jsem měl vlastně klinickou smrt a dostal jsem se do duchovních světů. Tam jsem komunikoval teda s tou hierarchií bytostí světla od andělů počínaje až po mimozemské civilizace a myslel jsem si teda, že už se sem na planetu Zemi nikdy nevrátím, ale jelikož jsem jim tam popsal ty události, já vám jenom připomenu, jaký to byly události. V tom roce vládl v Sovětském svazu Brežněv, byla studená válka a byly všude umístěny jaderné zbraně. Já jsem předtím byl na vojenské škole jako žák, z které jsem utekl. A tak vlastně toto setkání bylo vlastně následek toho, vlastně útěku z té vojenské zdravotnické školy, protože ty bytosti, který vlastně, s kterými jsem se setkal, samozřejmě všechno věděli a vlastně už na mě čekali. Takže celý to moje, jak bych to řekl, celý ten můj příběh spočíval v tom, že se mě rozšířilo vnímání a získal jsem mimořádné schopnosti a tak jsem se zabýval léčitelstvím, ezoterikou, mystikou, gnostikou. Samozřejmě studoval jsem všechny náboženství a po dlouhodobé komunikaci vlastně se společností Růžového kříže, což je mystická společnost andělů, který teda vlastně, když člověk ukončí reinkarnační cykly na Zemi, tak vlastně ho připravují na další vtělení. Jinak já jsem od nich získal vlastně kontaktní vlastně vzorec nebo mandalu nebo jantru, která umožňuje komunikaci s andělskými bytosti Růžového kříže. Je to vlastně tento obrázek. Vidíte, že vlastně ten obrázek je vlastně spojení růže a kříže a uprostřed je trnová koruna Krista. Je to vlastně odměna za vaši duchovní práci tady na zemi i práci. Já jsem pracoval 35 let ve zdravotnictví a tam jsem vlastně léčil naprosto zdarma a naprosto nezištně ty pacienty, s kterými jsem se setkal. A za tu práci vlastně obdržíte, vlastně, jak by to řekl, to je symbol nebo vyznamenání, že se stanete členem té společnosti Růžového kříže. Jinak proč vlastně ty bytosti chtějí, abych vlastně tady jako promluvil nebo nějakým způsobem komunikoval? Je to z toho důvodu, že v současné době vidíte, že celková ta situace na Zemi není dobrá a ty duše vlastně nemohou v takovéto situaci z této Zemi vůbec ani odejít. Nemůžou ani se vrátit do duchovních světů a proto tahle ta společnost mystická, andělská vlastně se snaží vrátit vlastně celou tu planetu a ty bytosti tady do harmonie a proto se snaží kontaktovat všechny bytosti, které jsou na určitý úrovni, aby vlastně tady poskytli jejich poselství nebo jejich informace. Když teda pracujete delší dobu s těmito bytostmi andělskými, tak vám sdělí, že vlastně když dosáhnete určitý duchovní úrovni, jako je Ježíš, který tady před 2000 lety působil, tak vlastně se spojíte s duchovním srdcem planety. Ježíš se spojil s Máří Magdalenou v mystickém sňatku a vlastně jejich kristovská energie se spojila s duchovním srdcem planety
Toto je velice známé u mystiku a agnostiku. Říká se tomu mystická svatba a vlastně ten duchovní mistr, který tímto vznikl, se jmenuje Emanuel. To možná všichni dobře znáte z pohádky o Emanuelovi. Takže tak to vypadá, já to zase ukážu. Tak to vypadá vlastně kontaktní symbol na planetárního Krista. Vidíte, že uprostředka je zase trnová koruna, je tam kříž, je tam čtyřilistá růže a je tam vlastně 8 úkolů, to je těch 8 klenotů, co tam vystupují jako fialový krystaly. A to je vlastně, když splníte ty úkoly, tak vlastně postoupíte výš. Já když jsem se dostal na tuto úroveň, tak vlastně se vám otevře takzvaná Šambala, což je místo, kde je takzvaná síň záznamů. Vy ve svých snech nebo v mystických vizích se můžete dostat do neuvěřitelných nádherných prostor, kde jsou knihovny informací a můžete se napojit nejenom na předešlé informace, které tady zanechaly ty předešlé civilizace, jako třeba Atlantida, Lemurie, já nevím, kontinent Mu, Hyperborea, potom ta pradávná Indie. A když studujete vlastně v této knihovně a potom samozřejmě musíte studovat i ty texty, které teda se nachází jako v současné době na naší zemi, jako třeba Bible, Korán, Bhagavad Gita, Upanishady, Tóra, tak se dostanete k velkému jakoby poznání nebo myšlence, že vlastně všechny ty velké náboženství, co tady ty hlavní, co tady jsou, tak je vlastně zakládali určitá skupina andělů. Já dám na to teda příklad, to lehce pochopíte, že vlastně archanděl Uriel pomáhal Keltům a Slovanům, to byla přírodní magie a samozřejmě jako první tady zakládal taoismus v Číně. Pak následuje ten archanděl Gabriel, který je teda spojený s vodou a skutečně nadiktoval ty krásné verše proroku Mohamedovi, jako v Koránu. Pak tady máte archanděla Michaela, který je samozřejmě patronem křesťanů a křesťanských mystiků a ten je spojený s ohněm. A máte tady potom archanděla Rafaela, který teda je už vlastně v podstatě strážce svatého grálu a to už jsou skutečně ty ezoterici, mystici, gnostikové. A dám teda příklad, že je křesťanská mystika nebo islámský sufismus je vlastně přímo pod patronací archanděla Rafaela. A když teda pracujete na této úrovni, že si uvědomíte, že vlastně všechny náboženství pocházejí z jednoho zdroje, že mají všechny stejné mystické jádro a že by bylo vlastně vhodné a dobré, protože jistě vidíte, že na naší zemi se ty náboženství nebo některé ty členové těch náboženství nesnáší nebo dokonce proti sobě bojují. A tak vlastně obdržíte z těch duchovních sfér od těch andělů vlastně takovouhle krásnou mandalu, prostě já to teda otočím tak, jak to má být. Je to sice obráceně, ale já to dělám, aby to působilo, jak bych to řekl, energeticky. Takže nahoře je žlutá, to je, jak jsem to říkal, ten archanděl Uriel, dole je ta modrá, to je archanděl Rafael, červená je archanděl Michael a zelená je archanděl Gabriel. A když si uvědomíte jednotu všech náboženství, tak vlastně vás napadne, že byste mohli napsat knihu, která se bude jmenovat Objev univerzální jednoty a bude to vlastně hlavní myšlenka to, že pokud se najde univerzální jednota mezi všemi náboženstvími, které tady na planetě Zemi byly a v momentální situaci jsou, tak vlastně se vrátíte do toho svého duchovního srdce, do toho svého středu, které je všem bytostem společné a které vlastně, je to vlastně cíl všech bytostí, které jsou na zemi, najít toho vlastně Boha, který sídlí v srdci.
No a potom, jako když neustále jako pracujete s touto univerzální jednotou, tak oni vám posílají ty bytosti teda z těch duchovních sfér z různých. Samozřejmě oni nás sledují teda i mimozemské civilizace, takže samozřejmě oni objeví teda, že tady na té planetě Zemi je nějaký človíček, který se snaží nějakým způsobem vnést sem myšlenky, že by se tyto, jak bych to řekl, v současné době, když to vidíme, co se třeba dneska děje v té Gaze, že prostě muslimové chtějí bojovat s tím židovským náboženstvím nebo vůbec s tím státem Izrael, ale ve skutečnosti je to jenom jejich, jak bych to řekl, falešná představa o tom, že by mohli to nahradit něčím jiným, prostě, jak bych to řekl, tu Tóru nebo prostě to židovské náboženství. Ve skutečnosti oni pak zjistějí, že i když to nahradějí čímkoliv, že vlastně to mystické jádro a ta duchovní podstata je všem těm náboženstvím společná a jednotná, tak je úplně jedno, jakým jste náboženství, je úplně jedno, jakou máte rasu, jaký máte vyznání. Nejdůležitější je cesta vlastně k té univerzální jednotě, k tomu Bohu. Tak je naprosto zbytečný vlastně postupovat touto cestou a jít vůbec cestou nějakého násilí. Když stejně dospějete, já to tam v té knize píšu tak, že lidská pouť má mnoho cest, ale jen k jednomu Bohu mohou všechny vést. Já jsem teďka zachytil tady tolik zajímavých témat, na které tak bych měl pocit, že by diváci chtěli určitě odpovědi nebo minimálně vyjádření. Tak já se vrátím úplně na ten začátek, jak jste hovořil o tom, že jste prožil něco jako klinickou smrt a potkal jste se s bytostmi, tak tam asi pro mě úplně zásadní otázka je, jak vy vnímáte tu hierarchii jako takovou. A zároveň otázka, když mluvíte hodně o archandělech, co jsou to za energie, jak byste je napopisoval? Protože ty jména, které jim dáváme my, to jsou tady jména asi z planety. Tak jak vy to vnímáte, tady tyhle ty dvě věci? No, my v současné době jsme měli jeden velký problém a to, že jsme byli ovlivněni teda celou, jak bych to řekl, negativní hierarchii bytostí temnoty. Říká se tomu Velké černé bratrstvo. Možná, že už jste to někdy slyšeli. Jedná se vlastně v podstatě třeba v křesťanství o pojem démon nebo démoni. A tyto bytosti měly takové technologie a takové možnosti, že nám vlastně do magnetosféry uvedly určitou energii, kdy vlastně byli schopní ovlivňovat události na Zemi jako vlastně v podstatě částečně umělý matrix. Dokonce i ty duše, které teda žili na planetě Zemi, nebyly schopný odsud odejít. Jo? My se tady máme duchovně vyvíjet, máme se tady duchovně zdokonalovat a ve skutečnosti se ta planeta Země stala nějakou věznicí nebo nějakou, jak by to řekl, chovnou stanicí pro nějaký zvířata pracovní, který navíc byly energeticky a duchovně vysávány a zneužívány. A nebylo vůbec možné se z planety Země dostat, nebylo možné se odsud odejít. Mně se právě stal úraz, že jsem v 60-kilometrové rychlosti narazil do sloupu a byla to taková událost, že mě nestačili zachytit. Takže se mě podařilo úplně náhodou dostat mimo naši sféru zemskou, mimo tu magnetosféru a bylo mě vlastně umožněno, abych odletěl ta moje duše na slunce naše. A tam teprve jsem se dozvěděl, co vlastně se tady děje, jak to tady vlastně chodí, jak to tady vypadá na té planetě Zemi, že jsme vlastně v podstatě v nějakém vězení nebo v nějaké karanténě, že nás ovládá vlastně nejenom teda, jak jsem říkal, ty andělský jako bytosti, jako ty temní, ty démoni, ale i několik mimozemských, jak když to tak pro nás, velice nepříznivých civilizací. Takže pro mě to bylo, jak bych to řekl, částečně překvapení, ale jakož já jsem v té době třeba čet deníka a jiné věci, takže mě už to bylo jako takový, jako, jak bych to řekl, srozumitelnější.
Jo, jinak se pokud se týká o těch andělů a těch archandělů, tak andělé normálně žijí na slunci. K velkému překvapení, když se tam teda člověk dostane, tak tam nepanuje prostě tisíce stupňů Celsia, není tam obrovská teplota, je tam prostě normální sféra, kde prostě ty bytosti mezi sebou komunikují, žili, jsou to ohňové bytosti a ten oheň je chladný. To máte to sami, jako když se podíváte na auru člověka a sáhnete si, já nevím, třeba 50 cm od svého těla, ona vám ta aura hoří v podstatě, ale přitom není horká, je studená. Takže my vnímáme slunce jako velice horký objekt, ale ve skutečnosti tam žijí bytosti normálně jako lidi, normálně spolu komunikují a normálně tam duchovně pracují, což je jako pro někoho velký překvapení. Dokonce ty bytosti tam mají symbolické oblečení, které měly třeba tady na planetě Zemi. Že si tam vemou, třeba dám teda příklad tuniku, nebo prostě v Egyptě ten bederní pás. Jak jste hovořil o bytostech žijících na slunci, možná nás diváky bude zajímat, to je, připojujete se meditačně, nebo určitou formou channelingu, nebo jste v kontaktu s jinýma lidma na Zemi, s kterýma si třeba, kteří vám to říkají, nebo jakou formou vlastně komunikujete teď zpátky, když jste po úraze zase v životě takovém tom běžném? No, oni vám dávají vlastně informace přes třetí oko, tady přes šestou čakru, kdy vlastně tu myšlenku, nebo jak bych to řekl, ten pocit, nebo prostě to, co máte udělat, tak vám ta intuitivně proběhne okamžitě. Takže vlastně ty informace, že to je, jak bych to řekl, i taková chyba mnoha lidí, dám teda příklad, že třeba Nikola Tesla komunikoval ze souhvězdí Arcturus a intuitivně neustále vytvářel neuvěřitelný technický vynálezy a sám to popisoval, že vlastně jednoduchým způsobem ty všechny informace získal, takže zřejmě si ho ty bytosti vybrali, aby vlastně tady udělal nějaký duchovní pokrok, který teda by nám jak duchovně, tak technicky pomohl. Takže ten Nikola Tesla automaticky, je to automatická prostě komunikace, že vám ta myšlenka přijde i hned. Dobře, a teď ještě otázka. My vlastně se bavíme i o té vaší knize a o té cestě k tomu duchovnímu srdci. Když byste to měl zkusit slovy vyjádřit, co to vlastně v tom pozemském životě to duchovní srdce je? Jak vy to vnímáte? No, to duchovní srdce je to, že já vám to vlastně ukážu, jak to vlastně vypadá. To duchovní srdce vlastně, vidíte, že to je nádherná mandala, kdy vidíte tam uprostřed je paprsek, čtyř paprsek bílý barvy a ten vlastně to je ta bílá barva toho stvořitele, která se vlastně vtěluje u člověka asi třetí týden po narození a vlastně rozběhne vám takzvaný žloutek, kde se vytvoří první puls, kdy vlastně se začne pohybovat vlastně v tom utvářejícím se embryu, jakoby pohyb skutečného fyzického srdce, které tam teda není. A to je právě způsobený, že ty horní dva bílé paprsky jsou v předsíních srdce a ty dva dolní jsou v těch pravý a levý komoře. Takže vlastně ta jiskra, boží jiskra, nebo to vědomí toho stvořitele se samo vtěluje do vlastně toho počínajícího života, do toho embrya a vlastně potom vytváří vlastně celý organismus. Samozřejmě nejenom, že se na tom podílí to DNA a rozvoj těch jednotlivých tkání a orgánů, ale podílí se na tom ten univerzální duch, který sestoupil do rodícího se
života už v těle matky. Takže to je to bílé světlo, který vstupuje vlastně do začínajícího života. To je vlastně to duchovní srdce a to, co držím v ruce, tak to pak s tím máte pracovat, to jsou vlastně ty vaše barvy, ty vaše energie, že jo, s kterými pak ten člověk pracuje. A se zeptám, vy tady v průběhu toho rozhovoru ukazujete tyhle velmi přenádherné mandaly, to vy vytváříte, nebo kde se ty mandaly berou? No to je právě, tohle to je právě ta automatická komunikace s těmi nebeskými bytostmi světla, kdy oni, já se jako zeptám, jestli se můžu vlastně obrátit, jestli mi dají teda ten správný obraz, nebo tu jantru, nebo tu mandalu, jak vypadá to duchovní srdce a oni vám to okamžitě jakoby pošlou a já jsem to tedy jako, abych to řekl, nezapomněl, tak jsem okamžitě běžel a nakreslil jsem to. Takže to je vlastně okamžitá jako práce se třetím okem a intuicí. Tak já navážu ještě otázkou k tomu duchovnímu srdci. Já to, co jste povídal, vlastně vnímám něco jako dostat se do stavu, ve kterém vnímám jako sám sebe, mohl bych to takhle úplně zjednodušit, to znamená vnímám celou tu šíři a souvislosti, řekněme, svojí energie, nebo jakým způsobem byste to pojmenoval. Vy popisoval jste teďka, jak se jako do toho těla dostáváme, jaký je ten záměr souvislosti ohledně toho a mě by zajímalo tohle. No, ten anděl, který teda vlastně vám daruje život, on vám vlastně otevře to duchovní srdce, vloží vám tam tu boží jiskru, ten bílý čtyřplamen a ono vám to umožní vlastně rozvoj. No, vy s ním pracujete, vytváříte samozřejmě určitý energie, určitý barvy a vlastně se máte, jak jsem ukázal, vlastně ten obrázek nebo tu jantru, k tomu duchovnímu srdci nebo k tomu obrazu Boha přiblížit tou svou duchovní prací. Takže jak vlastně to pak probíhá potom, pokud se vám to podaří, tak vlastně vy při úmrtí se, oni tomu říkají mystická svatba nebo spojení lidské duše s Kristem nebo s Bohem, kdy vlastně pak ten člověk, když tady duchovně správně pracoval, tak vlastně odchází z planety Země, dostane se do toho bílého světla, to všichni ty mystici nebo ty, co prožili klinickou smrt, popisují a vlastně to bílé světlo je vlastně, jak bych to řekl, odmění tím, že vlastně vám dojde myšlenka, ty jsi to světlo všech světel. To znamená, že po duchovní práci ta bytost dospěla vlastně k rozvoji svého vědomí a vlastně tady toho k té duchovní práce k tomu, že se stotožnila s tím Bohem a vlastně s ním splynula. Takže smyslem té existence a té, jak bych to řekl, toho života tady na zemi je vlastně objevit v sobě tu vlastně božskou světelnou sílu, duchovně pracovat, stotožnit se jí a odejít zpátky za světlem a spojit se s tím a sjednotit se s ním. Mm-hmm. Vy jste teďka popisoval situaci, aby ten život jako vlastně dopadl tím duchovním způsobem jako dobře. Dá se vůbec říct, že by nějaký život někoho z nás mohl jako nebýt v souladu s nějakou vlastní duchovní cestou? Bohužel prostě tato jako část těch andělů, který teda se a těch jiných bytostí, která se teda nazývá to Velký černý bratrstvo, tak on to teda v současné době je třeba ten archanděl Samael, který teda nastoupil vládu zase vlastně první vteřinou tohohle toho roku. Takže je vidět, že vlastně už dokonce ta, jak bych to řekl, ta válka tady už byla předem připravená. Takže oni vlastně neustále svádí ty bytosti k nějakým konfliktům, k válkám a vlastně k té negaci. A ten důvod je to, že oni nechtějí, aby ty, jak by to řekl, skuteční duchovní bytosti tady duchovně pracovaly a aby se tady vyvíjely. Takže jednoduchým takovýmhle způsobem, když vlastně ty, dám teda příklad ty nějaký
farmaceutický nebo ty koncerny nebo i tyhle ty vojensko-průmyslové koncerny, když neustále vyrábějí zbraně, anebo ty léky, tak samozřejmě chtějí, aby se ty léky a ty zbraně spotřebovaly. To je důležitá věc, tohle to, že jo. Oni nechtějí, aby vlastně to tady šlo tou duchovní cestou a chtějí neustále vlastně v podstatě, aby neměli lidé přístup k lékům, které jsou naprosto přírodního původu, a chtějí, aby vlastně byla obrovská spotřeba chemických léků a obrovská spotřeba zbraní. To je ten důvod, vlastně oni navedou ty, jak bych to řekl, jednoduchým způsobem svedou je k tomu, že chtějí ty lidi maximální horentní zisk, což je, ono se to říká, že to je bezmezná chamtivost. To je v současné době největší problém, který nás tady asi brzdí. No, je možné, že tady tyhle ty momenty nás na cestě potkávají, asi všemožné bytosti, a vypořádat se s tím, že jako kdyby jsme dneska znali cenu všeho, ale hodnotu skoro ničeho, ale myslím, že já nevnímám, já nejsem takhle jako posazen za mě do toho, že bych ty věci úplně třídil na černou bílou a snažím se na to dívat asi určitým způsobem pozitivně, tak moje otázka spíš směřuje teď k tomu, když tyhle ty znalosti, zkušenosti, napojení máte, co byste doporučil nám jako lidem, co bychom mohli ve svých životech dělat a třeba začít dělat hned, aby jsme se cítili líp, aby jsme v tom rozpoložení toho světa to zasvítili třeba. No, existuje krásná myšlenka vlastně katolické církve o takzvaném ekumenismu. A ta základní myšlenka spočívá v tom, že já přijmu teda zároveň jako náboženství a jiný názor jiných lidí, jiných ras, jiných civilizací a prostuduju si je, vemu to naprosto, jak bych to řekl, nezaujatě a hledám právě tu univerzální jednotu, která by nás mohla spojit nebo spojovat. Profesor Halík třeba prohlásil, když prostudoval teda řadu náboženství, že není možné vlastně v současné době tím, že se ty náboženství takovým způsobem od sebe liší, že není možné je sjednotit, ale právě to sjednocení může být velice jednoduše, a to tím, že všichni ty bytosti, co tady žijí na zemi, mají jednotné společné duchovní srdce. Jinak já to řeknu, že třeba Ježíš Kristus prohlásil, já jsem světlo světa, v islámu Allah je nejvyšší světlo, v Tóře nebo v židovském náboženství Ein Sof je nejvyšší světlo a podle hinduistů je Brahman světlo samotné. Takže když si uvědomíte, že máte v sobě to duchovní srdce, s kterým pracujete, že si obdržíte vlastně při početí, při stvoření života tu božskou jiskru, tak vlastně zjistíte, že vlastně všechny ty bytosti jsou na té zemi jednotný a univerzální. A mají dokonce, i když teda tu cestu náboženskou, nebo tady i pracovní, nebo jakoukoliv mají různou, to je právě, jak bych to řekl, rozmanitost toho Boha. Lidská pout má mnoho cest, ale jen k jednomu Bohu všechny mohou vést. Takže když si to uvědomíte, tak velice zjistíte, že vlastně, jakmile si uvědomíte, že to duchovní srdce je společný, tak se vám otevře, že ta jednota neustále tady existuje a vlastně, že ty překážky si děláme my sami všechny. No, já s váma v tomhle směru jako souzním, to je fajn, a vlastně chci se zeptat, možná diváky bude zajímat, dobře, tak jak já můžu teďka pokročit v tom svém duchovním srdci, jestli lze vůbec nějakou, řekněme, cílevědomou, to je hezké slovo, jakým způsobem já můžu zapracovat na tom, a taky zapracovat je hezké slovo, cílevědomé zapracování na svém duchovním srdci, tak to je jízda. No,
Tady je důležitá věc, že ty různé školy mystické nebo ty náboženské mají na to duchovní srdce zase opět různý názor. Ale já teda, když se mi teda podařilo jakoby požádat, jak bych to řekl, ty anděli, který nás tady vedou, a oni souhlasili s tím, že by vlastně bylo dobré sjednotit vůbec tenhle ten názor, jak to jako vypadá. A oni mě vlastně umožnili nakreslit nebo zobrazit, vlastně to se teda podle mého názoru nikomu nepodařilo, to duchovní srdce pomocí nějakého obrazce, nějaký jantry nebo mandaly. A když se pak nad tím zamyslíte, já to teda popisuju v té knize, tak vlastně zjistíte, že vlastně ten symbol je univerzální symbol, z kterého vznikly všechny symboly všech světových náboženství. Je to vlastně pod patronací toho archanděla Rafaela a z tohohle toho, oni tomu říkají, strážce svatého grálu, že z tohoto svatého grálu, z tohoto duchovního srdce vznikly všechny náboženství. A všechny vlastně ty jejich symboly a ty jejich názory to zobrazuje zpátky. Takže pokud já přijmu, že vlastně se to tady již nějakým způsobem někomu podařilo vlastně zobrazit, tak mým názorem je to, proto jsem to taky zveřejnil, to jako v knize, že by se s tím ty bytosti, které tady žijou na té zemi, měly seznámit. Protože to je vlastně nejkratší a nejschudnější cesta, je cesta vlastně toho poznání, lásky, spolupráce a vlastně toho konečního poznání, což je pro ty vývoj těch duší tady na zemi takový neuvěřitelný. My tady žijeme tak rozmanitý životy, tak rozmanitý vlastně příběhy, ale vlastně ten konečný cíl je naprosto stejný, že se všichni s tím Bohem nebo s tou duchovní podstatou sjednotíte, že vstoupíte zpátky do toho světla a že naopak ten Bůh nebo ten stvořitel s tou má obrovskou radost. Že vlastně přes ty obrovské překážky, co my tady vlastně prožíváme, teda mnozí lidé, nebo prostě mnozí jak věřící, tak třeba jsou dneska teda i nevěřící, který teda v podstatě i docela trpějí tady na zemi, ale stejně ten jejich cíl je stejný, že oni budou překvapení, že i když třeba byl nevěřící, tak on to byl vědec a zjistil, že třeba objevil tu univerzální jednotu jako ve vědě. Že i ve vědě se dneska hledá, možná, že jste to slyšel, že se jedná univerzální jednota i ve formě fyzikálních zákonů. Hmm. A když hovoříte o té knize, tak to, co si dneska, aby diváci věděli, to, co si dneska povídáme tady spolu, tak to je v té knize, anebo kniha ještě směřuje třeba nějakým ještě jiným směrem? No v té knize je samozřejmě úplně do posledního detailu popsaný, jak vlastně pracovat s těmi čakrami, s tím rozdílným, s tou rozdílnou úrovní vědomí, jak se vlastně spojit vlastně s tou duchovní podstatou a vlastně je tam i popsaná ta mystická svatba, kdy vlastně si vyčistíte, zharmonizujete všechny čakry, spojíte se s tím světlem toho Krista a umístíte vlastně to poznání do toho duchovního srdce. A to je jako duchovní úkol a práce všech lidí tady. A jak jsem říkal, je to, že ten, ono zdá se to, že to je jako neslučitelný, ale třeba takový islámský sufismus je velice podobný křesťanský mystice. Zrovna tak, když si pak si to přečtete, tak je to vlastně podobný cesty Buddhy. Takže vlastně i takhle rozdílný by se dalo říct, jakoby směry nakonec vlastně dospějí ke stejné univerzální jednotě. To vás jako, teda v tom islámu je to zajímavý, oni to tam popisujou, že pak ty duše žijí v zahradě univerzální jednoty. To je přímo pojem a termín, který oni mají a musím teda říct, já jsem se tam teda dostal, je to prostě neuvěřitelný, to je prostě nekonečný lán krásných růžových růží, který teda krásně jako hrajou nebo nějakým způsobem zvoní nebo
vylučují nebo vyzařují nádhernou jakoby hudbu a energii. To, když se tam dostanete, tak tomu fakt nechcete jako věřit. Jako si přečtete, jak popisujou tu zahradu univerzální jednoty, když se vám to podaří tam dostat, tak si řeknete, no to se musím vrátit zpátky, to těm lidem o tom musím říct, ono to skutečně existuje. No, tak to je, já jsem teďka, jak jste o tom povídal, tak jsem se tak jako trošku tam s váma díval, opravdu to hodně voní a je to krásné. No a taky vlastně jsem chtěl ještě poděkovat za jednu věc, že jsme takhle jako pojmenovali, co v té knize je, protože já jsem opravdu přemýšlel nad tím, jestli v té knize budou třeba i takové jako návody, aby jsme mohli se nechat trošku jako vést. A vy to tam máte, tak to je prostě skvělé. No, co říct na závěr? Dneska tady bylo, jako opravdu jsme od vašeho úrazu a od vašeho života prošli až do, řekněme, nějaké pokročilé fáze, kde se nacházíte vy teď v pomoci vůbec všem lidem na té planetě. Takhle to vnímám já. A já bych chtěl zaprvé moc jako poděkovat za to, že jste nám o tom popovídal, že jste nám to představil, a taky vlastně poděkovat za to, že takovéhle věci a takové dokonce i krásné obrázky malujete. A já doufám, že to bude velkým přínosem i pro spoustu našich diváků, divaček, posluchaček, posluchačů. Moc děkuju. Jinak já bych teda ještě na závěr chtěl říct, jak jsem říkal, o té intuici a o tom přímém spojení s těma duchovníma bytostma a vlastně s tou hierarchií bytosti světla. Já jsem pracoval na té knize a 16 hodin jsem v jednom kuse na tom pracoval. A ono bylo 3:30 ráno. A já už jsem jako požádal, že už teda jsem tak unavený, že už tam neudělám ani čárku, ale že tam mám ještě 4 řádky jako volný. Tak jestli by mě pomohli nějakým způsobem, že si teda půjdu lehnout, že na chvíli usnu, jestli by mě teda poslali nějakou informaci. A já jsem se teda za 30 minut probudil a teďka říkám, no to je hrozný, oni mě za 30 minut probuděj, tak jsem vzal papír a tušku a myslel jsem si, že mě něco nadiktujou, nějakou informaci nebo to. A oni mě jenom sdělili takovou myšlenku, že to všichni víme. A tak jsem se zamyslel a napsal jsem vlastně jako na závěr ty knihy takovou zajímavou jako básničku nebo informaci, kterou teda, jak jsem říkal, sděluje třeba i ten archanděl Gabriel v tom Koránu, a ono to zní takto. Z temnoty světlo se stává, utekla všechna zvířata drava. Okvětní lístky růže se třpití rosou, to andělské duše na nebe mohou. Anděle jim na cestu svítí, Bůh sám jim dal klub konití, co stvořilo v jejich srdci Krista, to jen pravda a láska čistá. Tady jenom jsem chtěl jako na závěr říct, že skutečně ty andělé s vámi komunikují, posílají vám informace a když je požádáte, tak vlastně tu myšlenku a cokoliv, ať je to cokoliv prostě v podobě léčby nebo prostě pomoci, já nevím, oni samozřejmě ty andělé vám pomáhají jako třeba i finančně, v partnerských vztazích a tak dále, tak vám to okamžitě zašlou. Já vlastně už nemám co dodat, protože tenhle ten závěr, ten byl úplně skvělý. Moc děkujeme. Mějte se krásně. Já taky děkuji, že jsem se teda mohl účastnit rozhovoru na cestě k sobě. A já teda jenom na závěr jenom ukážu takhle tu knížečku, jak vypadá, abyste viděli, že vlastně je i takto krásně vyvedená, je takhle krásně prostě jako udělaná a pozor. Je důležitý, já jsem to celý udělal úplně sám a to pod vedením těch andělů a těch duchovních mistrů, takže jsem nakreslil ty obrázky, většinu jsem teda asi 70% napsal a dokonce jsem udělal sazbu ty knihy. Takže prostě to je to, že oni ani nechtějí, pokud s nima někdo spolupracuje, aby do toho zasahoval někdo cizí. Úžasná práce. Mějte se krásně, děkujeme. Já taky děkuji a mějte se všichni krásně. A jak se říká, slunce v duši. Naschánou. Naschánou.